Dobrý večer všem vlastencům, všem lidem, kterým není lhostejná budoucnost našich dětí a našeho státu. Víte, že se blíží klíčové datum, a to 22. května v Brně. A všichni víte, co tohle sledujete, co se tam bude dít. Ale aby to datum mělo ten správný dopad, musíme zvednout národ ze židle už dříve. Proto jsem se rozhodl už od 5. do 8. května, že projedeme republiku. Nejedeme se kochat krajinou, jedeme jako informační armáda. Abychom lidem řekli pravdu, kterou jim média tají. Jedeme ukázat náš jasný postoj. Stop sudetoněmeckému Landmannschaftu. Dámy a pánové, spoustu z vás už mi napsalo e-mail a mě to strašně těší. Mě strašně těší, že vám není jedno, co se tady děje. Já vám tímto tedy oznamuji ty termíny, o kterých jsem hovořil. Chtěl bych, abyste věděli, že vaše snaha nepřijde vniveč, pokud se zapojíte všichni. Spoustu z vás mi psalo, že se snažím nabourat něco, co je. Snažím se najet a zničit nebo roztrhat nějaké akce, které se 22., 23., 24., možná 25. chystají. Tak teď dobře poslouchejte a myslím si, že tihle lidé, kteří tohle rozhlašovali, tak budou možná překvapeni. A já budu rád, když konečně pochopí, že tady v těchto věcech je mi úplně jedno, jestli se s někým mám nebo nemám rád. Protože když jde o naši republiku, tak je důležité se umět semknout. Ne v případech, kdy se jedná o politické body, ale v případech, jako je tenhle. Je v případech, kdy nám v úvozovkách někdo plive strašně do obličeje. Já se ptám, kdo s námi tedy skutečně jede. Dnes totiž končí doba lajku na Facebooku, protože dostávám stovky e-mailů a děkuji za ně. Teď přichází test odhodlání. Tahle jízda nebude pro každého, dámy a pánové. Bude pro ty, kteří jsou ochotní pro věc něco obětovat. Termíny samozřejmě, a tím si zajistěte i volno v práci na 5., 6. a 7. května. Finále bude 8. května, kde si myslím, že dobře víte, co je, proč je státní svátek 8. května. A já si myslím, že to symbolicky krásně vypovídá něco o té celé akci, kterou děláme a proč ji děláme. Je to symbolika na den vítězství nad fašismem. Takže pokud tam chcete být s námi, musíte jednat teď. Pojďme si říct nějaké menší pravidla jízdy a bezpečnost. Protože se mě ptáte na trasu, někteří, kteří už víte, že se bude jednat o jízdu, tak přesné časy srazu, ubytování a tak dále, řeknu vám to, dámy a pánové, na rovinu. Tady Facebook, nic z toho na Facebook nedám. Nehodlám dávat návod těm, kteří by nám chtěli cestu blokovat, nebo nám házet klacky pod nohy, jako tomu bylo už mnohokrát dřív. Budeme spát v autech, budeme spát v polních podmínkách. My jsme totiž hnutí lidu, ne cestovní kancelář. Kdo se chce přidat do kolony, musí také napsat na e-mail info@hnutireferendum.cz. Je to v předešlých příspěvcích několikrát zmíněno. Podrobnosti, jako trasu, pokyny, dostanou totiž jenom ti, kteří se aktivně zapojí. A to také finančně. Nezáleží na tom, kolik pošlete, ale musím vidět, že to myslíte vážně. Že jste opravdu součástí týmu, nejen diváci u toho monitoru. Není to na můj účet, není to na účet nějakého mojeho kolegy nebo někoho takového. Je to na transparentní účet hnutí. My děláme každoročně audit, my každoročně děláme výkazy, takže se nemusíte bát, že by peníze šly někam jinam. Samozřejmě takhle ukážeme sílu nejenom našeho hnutí, ale také národa, nás lidí. Ukážete, kolik lidí je ochotno zvednout zadek a jít do rizika pro svobodu nás všech. Je to vaše volba. Buď budete dál jen nadávat u televize, nebo se zařadíte do kolony, která se zapíše do historie.
A vzpomeňte si na Kanadu. Vzpomeňte si na různé tyhle jízdy, které tady byly. My to můžeme dokázat. Pište tedy na info@hnutireferendum.cz a do předmětu napište jdu do toho. Čekám na lidi totiž s disciplínou a odhodláním. Zbytek informací pošleme vnitřní poštou těm, co se přihlásí. My v tom máme jasno. Co vy? Víte, je potřeba si uvědomit spoustu věcí, než budeme na něco nadávat nebo něco kritizovat. Já chápu, že se najde spoustu lidí, kteří budou říkat, jo, vy teď děláte tohle nebo chcete tamto. Už teď vím, a to vím dopředu, že se najdou komentáře, které budou proti nám stát a budou stát hodně. Budou lidé, kteří nás budou fackovat. A já se ptám, proč? Tahle akce začíná, jak jsem říkal, 5.5.2026. Končí 8.5.2026. Pojďme si, dámy a pánové, vysvětlit, proč je to tak brzo a proč je to důležité udělat s takovým předstihem. Já jsem totiž dlouho očekával, jestli organizátoři akcí, které jsou hlášeny na toho 24., 22. a tak dále, přijdou třeba s nějakou předakcí, nejenom v nějakých větších městech, jako je Praha a tak dále, protože, dámy a pánové, nalíme si čisté vody a řekněme si to úplně na rovinu. Na demonstrace moc lidí takhle nechce chodit, nebo jich tam přijde pár, nebo se každý kouká na to, kdo to pořádá, jestli to bude takhle. A já tady předtím kolikrát také sám varuju a není se mezi námi, dámy a pánové, čemu divit. Já jenom říkám jedno. Já odhazuju veškeré nenávistné věci vůči komukoliv z těch, co mě berou do úst. Co si je beru já do úst, protože tady jde o naši republiku. Tady jde o naši společnou zem a politické hantýrky můžou jít stranou. Teď nejsou žádné volby krom komunálních a já nevím, že mám tady nějaké nepřátele v Kopřivnici, kteří by se chtěli stavět proti mně. Naopak si myslím, že tady v Kopřivnici je nám všem jasno, kdo je jaký a my tady do komunálních voleb dokonce budeme uzavírat koalice, které mnoho z vás by třeba všeobecně překvapilo. A to je to, co si říkám, jestli vůbec chápete tu podstatu té věci komunálních voleb, krajských voleb a tak dále. Takže v tomto směru já zahazuju tyhle věci, protože, dámy a pánové, další budoucí volby jsou někdy v nedohlednu a já své názory nepřestanu říkat a nepřestanu je říkat nikdy. Avšak co se týče sudetského landsmanšaftu, co se týče tady tohohle z toho plivnutí nám všem do obličeje, ale hlavně našim starším občanům, tak k tomu přistupuju velmi vážně. Je třeba si totiž říct, že my můžeme fungovat a chceme fungovat jako osvěta toho, že se bude dít velká akce 22., 23. a třeba 24.5. právě v Brně, kterou nepořádáme my. Dámy a pánové, světe div se, my chceme pomoct. Takže vy všichni, kteří budete říkat, že my jsme se rozhodli něco kazit nebo něco, tak já jsem vás varoval nebo upozorňoval na to, abyste si počkali na to vyjádření. Protože média, víte, že mlčet budou a zůstanou potichu, ale jak přinutíte média, aby si vás všimli? Jak přinutíte v uvozovkách lidi, aby si něčeho všimli? Podrobné věci samozřejmě dopošlu všem na e-mail. Budu s vámi moc rád komunikovat a moc rád budu, když se z našeho párčlenného týmu stane velký roj. Velký roj, který na sebe nabalí spoustu aut a uděláme takovou blokádu v České republice, že si nás budou muset všimnout. A když se nás média budou ptát, proč to děláme, proč, kam a co děláme a kam jedeme, tak samozřejmě nejenom na těch náměstích, na kterých vystoupíme, které budu ohlašovat potom, a na těch místech, kde se budeme zastavovat, kde budeme roznášet letáky, které sám doufám, že organizátoři akcí v Brně přivezou na nějaké místo nebo se spojí se mnou na info@hnutireferendum.cz a nabídnou své letáky pro rozvoz na téhle akci. Protože, dámy a pánové, já svůj leták o nějakých, nebo o našem hnutí, reklamní leták, kde bych chtěl tahat členství a tyhle věci nechávám doma. Já nebudu po cestě dělat reklamu hnutí Referendum Hlas lidu a lákat lidi, aby šli k nám.
Ale budu dělat všechno pro to, aby se opravdu na té jedné velké akci v Brně nebo na dvou, nevím, kolik se jich dohromady plánuje, sešlo co nejvíc lidí. Chci a doufám, že tak to budete brát i vy, protože, dámy a pánové, k čemu nám bude, když se v Brně na náměstí proti sudetskému Landsmannschaftu sejde hrstka lidí. My musíme udělat všechno pro to, aby se tohle podařilo. Musíme udělat všechno pro to, aby se tam dostalo co nejvíc lidí. Mě je úplně fuk, kdo tohle pořádá. Já se k tomu samozřejmě vyjádřím. Můžu k ním říct nějakou výtku, když to bude někdo, o kom si třeba cokoliv myslím. V tuto chvíli tohle zahazuju. A říkám jedno. Důležité je, aby vy jste věděli, proč na takovou akci jdete a aby vy jste dali najevo, co se vám na této akci sudetoněmeckého Landsmannschaftu nelíbí. Protože pokud tu něco takového je, máte něco proti tady tomu konání této akce, tak nesmíte mlčet. Chápu, že ne každý může jet vozem, ne každý to auto má, ne každý zase na druhou stranu může vzít dovolenou. Tak či tak se můžete zapojit a já nechám představovat na vás, jakým způsobem. Takže každý, kdo řekne, já nemůžu, tak je to buď výmluva, a nebo nevím, protože nezlobte se na mě, já chodím také do práce, také chodím na směny a v tomto případě si dovolenou zařídit umím. Já z toho nemám nic. Já vám dám jedno. Do neděle, to znamená do zítřka, do půlnoci, pošlete všichni samozřejmě e-mail, jestli máte zájem se angažovat na této akci. Napište ten e-mail, nebojte se, přidejte se. A všechny ty lidi, kteří vypráví pohádky o tom, že někdo se snaží někde něco drobit nebo kašlat na to, no tak se na ně podívejte a zkuste říct jedno. Je nám to fuk. Je nám to fuk, dámy a pánové, my jsme slyšeli a viděli a víme, co se tady děje. Je nám jasno, my jsme to zaznamenali, bavili jsme se a tak dále. Takže, dámy a pánové, nebojte se zvednout zadek a říct nahlas, co chcete. Na konci v Brně, kdy bude končit naše jízda, tak samozřejmě očekávám, že se dovezou minimálně letáky od organizátorů těch akcí po 22. Proč? Protože z Brna potom odjede flotila lidí a rozjede se do svých domovů. A tam můžou dostat letáky opět, znova, a můžou je rozdávat. Mají dostatek času na to, aby udělali ještě 1-2 akci osvětové ve svém městě. A já věřím tomu, že těch pár dní, kdy spolu pojedeme a budeme spolu vykládat a povídat si a v úvozovkách plánovat strategii na to, jakým způsobem se můžeme začlenit a pomoct každý ve svém městě a roznášet ty letáky dál, tak samozřejmě najdeme cestu k tomu, aby se o tomhle nemlčelo. Já samozřejmě v této věci řeknu jenom pár posledních vět a už vás nechám tak. Já jsem rád, že jsem to vůbec stihnul. Měl jsem toho i tak hodně, ale řeknu vám jedno. Jsou lidé, kteří vám samozřejmě říkají, že je to všechno v pořádku, že nemusíte mít strach, že se vůbec nemusíte ničeho bát, že tady přijdou dědečkové, babičky a budou ukazovat dětem a tak dále, kde žili jejich prarodiče, rodiče, možná oni sami. A že vlastně jde jenom o přátelskou akci. A já, když jsem odpovídal lidem, podívejte, Vlk také sliboval, Hitler také sliboval a tak dále, nicméně tohle to jsou věci, které tito lidé nepochopí. A já vám chci vysvětlit, co na tom vidím já jako špatně. Proč já se osobně do tady tohle angažuju a proč beru jako důležité, aby tady tohle jako předseda politického hnutí muselo být. Musí být. A je to z toho důvodu, dámy a pánové, že kdybych to bral jenom jako osoba, jako běžný občan, tak samozřejmě, jak mě znáte, tak bych se snažil něco udělat a možná bych přišel ale jenom do Brna toho 22. 24. a šel bych tam protestovat a vyjádřit svůj názor. Nicméně jako předseda politického hnutí, já nevím, kdo mě volí, nevím, kdo volí hnutí Referendum hlas lidu, ale těch hlasů svým způsobem máme dost. A já vím, a to jste mi i psali, že někteří vy, naši voliči, s tím nesouhlasíte, jste podrážděni a strašně vás to psychicky ničí, to, co se má dít a vláda mlčí,
Světe div se, prezident mlčí, všem je to jedno a vy se vztekáte, protože jste byli na městském zastupitelstvu Brna, kde jste viděli z očí těch zastupitelů takový ten nezájem, takové to v úvozovkách, vy tomu říkáte v těch komentářích plivnutí do obličeje. A zastupitelé samozřejmě právem, v úvozovkách právem, berte to jako právo, protože vás tam bylo, a teď se na mě nezlobte, 150. Brno, pokud se nepletu, má něco přes 400 000 obyvatel. Samozřejmě, že ti zastupitelé mají páku a mají moc a oni to cítili. Proto se k vám chovali tímto způsobem. A proto je nesmírně důležité, abyste to pochopili, zvedli se, nastartovali své vozy, připravili si je k jízdě, napsali ten e-mail a zapojili se. Není to o tom, že půjdete podpořit mě. Je to o tom, že půjdete podpořit tu akci toho 22., 23., 24., 5. Já budu nosit letáky s vámi. My, když jsme tady tyhle jízdy pořádali předtím, tak po nocích se nespalo, po nocích se chodilo po schránkách a normálně se roznášely letáky. Chápu, že ne každý to bude moct dělat, ale spoustu z nás, když se do toho opře, věřte tomu, že ty informace se k lidem dostanou. Samotní vy jste mi psali, že v Brně spoustu lidí ani neví, že se nějaký sudetoněmecký Landsmannschaft chystá pořádat akci u nich v Brně. Jak o tom potom mají vědět ti lidé, kteří třeba nesledují ani Facebook, nesledují vůbec sociální sítě, když v televizi mlčí. Kdyby byl jeden jediný člověk v České republice, který by mi řekl, že mu zabili pradědečka, dědečka a že s tímto nesouhlasí, že je to něco, kdy mu tito lidé v vozovkách tím, co dělají, plivnou do obličeje, tak se za něj postavím. Je totiž úkolem sudetoněmeckého Landsmannschaftu, aby sem nebo jezdil pořádat sjezdy až v případě, že s tím lidé nebudou mít problém. Že je to nebude ničit, že je to nebude frustrovat. Proto je mi úplně jedno, co si o tom říkají ti, kteří mi tady píšou ty hovadiny v těch komentářích. A já věřím, že vám je to taky jedno. Protože ti tomu zřejmě vůbec nerozumí. Nerozumí tomu, proč do toho jdeme. Rozumíte? Takže v tomto případě se na to podívejte vy, jako lidé, kterým tohle vadí a jako spoluobčan ke spoluobčanovi a normálně se zvedněte a řekněte, mám toho dost a postavíme se jeden za druhého. Tyhle akce jsou osvětové. Není to nic, na čem by někdo vydělal, není to nic, na čem by někdo mohl udělat si PR, protože budete, počítám s tím, z té strany, z toho hnutí, z tady tohohle, z toho, z tamtoho, ale bude to osvětová akce na něco, na čem se dokážeme sakra shodnout. Pořád čekáte na nějakou akci, kde se všichni poplácají po ramenou a pomůžou si. Víte, nikdy se nedáme dokupy. Nikdy se ti, kteří ví o tom druhém, tohle, tamhle, nikdy se nebudeme mít třeba rádi. Ale můžeme zatáhnout do prčic za jeden provaz a říct dost. A já vám říkám na rovinu, že spoustu těch lidí, kteří se budou tetelit tam, kteří pořádají třeba některé ty akce, nebo dneska o tom vysílají, nemám rád. Nemám rád. A víte, co je mi to jedno? I ten člověk, když mi donese ten leták, tak v těch 5 minutách, když mi ho předá, na to zapomenu. Zapomenu na to, že tito lidé jsou pro mě bezcharakterní, bezpáteřní hovada třeba. I tohle je věc, kdy já pro ně můžu být nějakým stylem někdo takový. A předám jim třeba i mikrofon, pojďte mluvit, pojďte k tomu říct něco, co chcete. A budu moc rád, když tady tohle pochopí ti ostatní. Takže v tomhle, dámy a pánové, já opravdu kašlu na to, když uvidím někde, že si mě někdo bere do úst a vypráví o mě bláboli. Ať si to říkají. Ať si tito lidé staví svoje ego a staví to před to, co se tu děje. Já naopak ukážu to, a nejenom já, ale lidé z hnutí Referendum Hlas lidů ukážou jasně, že akci, kdo ji pořádá v momentě, kdy se jedná o fašisty, nemyslím tím tohle, o fašismus jako celkově, o celou tu historii, kterou když tady vidíte, tak je potřeba zastavit. My víme jedno, a to já říkám úplně zcela na rovinu, vidíte, kolik milionů do toho dává německá strana, vidíte, kolik milionů do toho dává česká strana. Teď si vemte, kolik peněz jsme schopni do toho dát my. Já osobně něco málo ze své výplaty přiloupnu, vyškrábnu a pošlu. Můžete říkat, že
posílám na můj účet. Tak pojďme si to připravit, pojďme si to vysvětlit. Transparentní číslo hnutí, transparentní účet hnutí není žádný můj účet. To je účet politického uskupení, které bude muset vykázat každou korunu, kterou dostane v případě tady těchto věcí, za co a proč. A vy to uvidíte. Vidíte to každý rok. My nejsme hnutí, které by disponovalo miliony. Kdyby jsme byli hnutí, které disponuje miliony, tak vás nebudu možná ani žádat o to, abyste se do toho nějakým způsobem zapojili. Ale tady to říkám. Ale nebudu to říkat veřejně, nebudu tady vykřikovat, pojďte, tady máte číslo účtu, pošlete nám tady. Ne, bude se to týkat samozřejmě vás, kteří napíšete na e-mail info@hnutireferendum.cz a já vás samozřejmě tady v e-mailu budu informovat a tam vám to číslo účtu také pošlu. Ono je nicméně samozřejmě i veřejně dostupné. Ale nebudu ho vykřikovat tady do éteru, nebudu tady z toho dělat takový cimba, to je na vás. Ale myslím si, že tady v tomhle tom jedeme společně, tady v tomhle tom chceme společně něco dokázat a chceme to zastavit. Dámy a pánové, jsem sám zvědavý na to, kolik z těch politických stran a hnutí a těch spolků, které tady v České republice operují, se ozve. Dokáže spolknout svoje ego a dokáže říct, dobře, tady budu dělat clonu a potom tě zase budu pomlouvat další 10 let na Facebooku. Ať si to dělají, já jim to vrátím. Vy mě znáte, já jsem prostě taky takový, že si rád kousnu. Takže v tomhle případě, dámy a pánové, vzpamatujte se a pokud víte, o co tady jde, pokud sledujete dění, jak v Maďarsku, v Polsku, tak už vám to musí být pomalinku jasné. Já nehraju na to, hele, ňuňu, tohle je ten hezký dědeček z Německa. Víte, já už jim na to kašlu, protože těch průprav a příprav a tady toho všeho je kolem nás hodně. A budete se hodně divit v Brně, až vám řeknu informace, které jsem zatím samozřejmě schraňoval o jiných věcech. Ale můžeme hovořit o tom rusko-ukrajinském konfliktu. A hodně vám to napoví. Hodně vám napoví to, co se stalo, nebo jak vlastně vypadá to, když vám Rakušan na záda namaluje terč. To jsou všechno věci, které můžete změnit. Nezměníte to bohužel tím, že půjdete a budete prosit na kraji nebo na městském zastupitelstvu, aby to zrušili. Oni to nezruší. Pokud chceme a voláme po právu, tak to právo musíme znát. A musíme vědět, jakým způsobem se dá v uvozovkách zrušit něco takového, co je normálně ohlášeno. Oni nemají ani povinnost v uvozovkách se něco takhle ptát, on je to ohlášené, možná nějaký zábor. A jdou do toho, to jsou akce, jako když my uděláme akci na náměstí, tak oni to mají samozřejmě ve větším. A tady pokud se bavíme o právu, tak věřte tomu, že to mají sakra dobře podchycené. A v uvozovkách, když to řeknu hloupě, ale zároveň logicky tak, jak to je, tak zastupitelé, byť by chtěli, tak s tím moc neudělají. Ale můžou udělat jednu věc. Můžou k tomu dát oficiální politické stanovisko. To je to, jak já hovořím, že prezident republiky má obrovitánskou moc, byť teda říkáte, že má ostrouhané pravomoci, tak prezident republiky má moc a to je moc v hrdle. To je hlas. To je to, že kdyby prezident Petr Pavel myslel na občany České republiky víc než na nějaký možná biznis a možná nějaké uzavření nějakých budoucích smluv či čehokoliv, nevím, co má v hlavě, tak se vyjádří za, byť já říkám, jediného občana, kterému by tady tohle ublížilo. Jako tady třeba píše paní Stana Starmanová. Protože, dámy a pánové, politické stanovisko směrem k německé vládě by zaručilo to, že se do toho obuje i německá vláda a prostě to zruší sami. To by byl ten politický tlak. Tady se hraje politika, vysoká hra, o které mnoho z nás momentálně ještě neví. Mnoho z nás spí a říká si, jo, tak si tady něco udělají. Víte, ani já sám nevím, co všechno se skrývá za tím nějakým mírumilovným sjezdem sudetského Landsmannschaftu. Ale vím jedno, že se mi to nelíbí. Vím to, že když jsem viděl Petra Fialu, který se tenkrát vyjadřoval někde a on rád jezdí na takové akce, že? Tak je mi špatně a mi blujno z toho, jakým způsobem se na nás potom tito úředníci a tito politici dívají. Dívají se na nás skrz prsty a zažili jsme to na vlastní kůži a není tomu tak dávno. Jenomže, dámy a pánové,
takovou moc má dokonce dneska i premiér Andrej Babiš. A vy víte, že tu moc má. On nemá moc přijít a říct, stop, tady to nebude. Ale má moc a možnost udělat na tiskovce politické stanovisko vlády. Má možnost to rozebrat, má možnost se vyjádřit a má možnost tím pádem říct, my se potom na vás Němce budeme zlobit. Vadí nám to. Nelezte nám tady s tímto, prostě je to teďka, poprosí je, ať to udělají jak chtějí, ale mohli to udělat. Když jsou schopni se vyjadřovat dennodenně k veřejnoprávním médiím, jak je vytrestají, jak je, já nevím, zbaví koncesionářských poplatků a tak dále. A já nevím, co všeho. Když se bavili o tom, kde jakou vlajku dokázali strhnout a bylo to, ježiš, toho bylo na Facebooku. No tak teď říkám jedno, teď by se měli postavit a Tomio Okamura a všichni ostatní stejně. Když to dokážu já, když tady tohle to dokáže 70letý člen, když tady tohle to dokáže kdokoliv kolem mě, kteří pojedou, o kterých už to dneska vím, tak se ptám i vás, dokážete to též? Nebo budete mlčet? Já chápu ty lidi, kteří se tomu smějí. Já chápu ty lidi, kteří tady tohle dělají a mají z toho veškerou srandu. Ale potom nechápu vás, že když to vidíte, když vidíte, jak nás blokujou, jak nás nepouštějí, že budete čekat na to, že vás spasí jeden nebo druhý. Uvědomte si jedno, tohle můžete zastavit pouze vy. Když to neudělá prezident, když to neudělá premiér, tak to musíte udělat vy. Musíte vstanout a musíte ty lidi informovat o tom, co se tu děje a že vám to vadí. A opravdu doufat ve zdravý selský rozum. Dámy a pánové, vy dokážete otočit děj ve svém městě. Budou teď komunální volby a v komunálních volbách můžete i vy rozhodnout, kdo usedne do těch hlavic. Teď aspoň vidíte, jak moc komunální volby jsou důležité. Teď vidíte, jak jsou důležité krajské volby. Vidíte, jak moc je důležité měnit tyhle věci od spodu. A záleží jen a pouze na vás. Jestli za 4 roky tam budou ti stejní lidé, kteří vám dneska plivali do obličeje v tom Brně, anebo si je tam vystřídáte. Uvidíte sami, jestli ti lidé, kteří vykřikují já hrdý Brňán a tak dále v těch svých autech a skáčou tam a říkají a pomlouvají mě a pomlouvají jiné a válčí se vším možným, tak uvidíte sami, jak moc to myslí vážně, protože tady tohle je, jak se říká, bílý prapor na chvilku i pro ně. Já ho podávám. Já tady v tomhle tom říkám, jasně, pojďme se semknout, zatáhněme za jeden pro vás a ukažme konečně tu národní sílu. Nejedná se o volby. Nejedná se o nic. Takže teď záleží jenom na vás, dámy a pánové, jestli budete chtít politikařit i v těchto chvílích. Budete mít, si myslím, na politikaření na náměstích ještě spoustu času. Takže vás, prosím, občané České republiky, kteří máte v srdci historii naší země, není vám lhostejná budoucnost naší země a jste, jak se říká, ti, kterým není jedno, že váš soused nebo sousedka zažívá momentálně třeba duševní peklo v tom, že se má dít něco takového na našem území. Tak právě vás prosím, abyste zapomněli a nenechali se uchlácholit salámovou metodou a zapojili se do toho teď. 5.8., teda 5.5., 6.5., 7.5., 3 dny dovolené. 8. den 8.5. je státní svátek. Když to dokážu já, dokážete to vy. Napište na e-mail info@hnutireferendum.cz a uvidíme, jakým způsobem to myslíte. Někteří z vás píší, tak jako tady Olinka Franková, ano, do Brna dojedu vlakem, večer se musím ale vracet už v 18 hodin, abych dojela v noci domů. Už jsem se dívala na jízdní řád, jen vlakem jedu 3,5 hodiny a pak ještě z Jindřichova Hradce domů ve 23 hodin. Dámy a pánové, já vím, že je vás tady spousta. Domluvte se, vidíte to, napište si, ale nebo napište nám i odkud jste v tom e-mailu. A my vás dokážeme mezi sebou propojit tak, že se svezete společně autem. Můžete se připojit, nemáte automobil, jak jsem říkal. Věřím v to, že se všichni moc rádi naskladají do auta a pojedou. Takže vy, co máte auto,
tak ho vemte a konečně s ním udělejte něco užitečného. Zapomeňte si na to, kdy jste jezdili jízdy za svobodu a mír. Vzpomeňte si na to, jakou sílu to mohlo mít, kdyby to tenkrát někdo neudusal do hlíny. A já nebudu jmenovat. Protože to není o tom se teď hádat, je to o tom se teď spojit. A tak jak já jako mraveneček přikládám ruku k dílu a přišel jsem tady s touhle akcí, daleko dřív, než je ta akce, o které mě tady lidé budičkovali a říkali mi, jak to ničím. Právě proto, abych udělal reklamu těm lidem, kteří to dělají 22., 23. a 24. 5., tak prosím i vás a prosím i je, aby zkousli některé ty věci a prostě přišli a řekli, děkujeme, já poděkuju jim, rozdáme si ty úkoly, které jsou potřeba udělat, to znamená, ty letáky si vezmeme a dáme ty informace tam, kde patří, protože, dámy a pánové, to mediální ticho tady bude stále. A pak můžeme říct, že jsme proto něco udělali. Do té doby, dámy a pánové, se nic jiného nestane. Takže do zítřka, do neděle, dejme tomu do 10. nebo do 8. hodiny, dejme tomu do 8. hodiny, do 20. hodiny mi napište, prosím, na ten e-mail. Ať vím, kolik vás bude, ať to všechno. Já vám naposílám hned večer ještě. Do půlnoci vám naposílám všem instrukce, mapu, trasu, všecko. Pak vám budu posílat další detaily celé té akce, abyste přesně věděli, co se kde bude dít, kde budeme, jak budeme a tak dále. Do éteru nebudu křičet víc než to, že konec akce bude v Brně. Trasu nebudu prozrazovat nikde, byť nám na e-mail napíšou i někteří hejtři, aby to ukázali ven. Budou tady i policisté, kteří tohle samozřejmě budou chtít vědět s předstihem, aby se mohli na nás nachystat. Nicméně, to je to nejmenší, co pro to můžu udělat. Takže já vás prosím, vy všichni, kteří do toho půjdete, budete seznámeni s tím, co a jak. První věc, neuražte se ve chvíli, kdy vám řeknu, je potřeba se semknout, je potřeba s tím něco dělat a každému z vás samozřejmě pošlu také transparentní číslo účtu a tam budu moc rád, když se zapojíte i tímto způsobem, protože to není jenom o mně, není to jenom o tom, já jsem z Kopřivnice, jak se říká, já jsem mladý člověk, já tady tohle přece nemusím řešit, tak to říkáte vy, někteří ne, ale dělám to, protože tu mám 3 děti, dělám to i pro ty děti, tak to pojďte dělat stejně. Takže nebudu to platit ze svý peněženky, to se na to můžu radši vyprdnout. Přijedu potom na Pána 24. a podívám se, jak to dopadlo, nebo 22. Ještě nevím, která ta akce vlastně je. Proto žádám vás, organizátory těch akcí, které pořádáte právě v ty dny, kdy tam budou sudeťáci, tak dejte vědět, ozvěte se, dejte vědět, ať víme, co a jak na té trase celkově prosazovat, propagovat. Pokud máte nějaké reklamní letáky, dejte to, ať se to může dostat všude. Je to jenom na vás. Já jsem tady tu možnost dal, my tady tohle samozřejmě uděláme to velmi rádi, protože, jak říkám, já jsem připravený postavit se za každého, který tady v tomhle cítí křivdu a hnus. A je mi úplně jedno, co si o tom říkají ti ostatní. Je mi úplně jedno, co si o tom říkají lidé proti v uvozovkách, kteří se nám smějí neustále a mají opačný názor. Je mi to jedno. Mluví o demokracii, mluví o tom a přitom se nejsou schopni postavit za nikoho. Takže takhle. Mějte se krásně, dámy a pánové. Užijte si sobotu, užijte si krásný víkend, protože je teplo, je hezky. Popřemýšlejte nad tím a zítra, do zítřka mi napište všichni, kteří jste opravdu i po tomhle s tom ochotní s tím něco dělat. Vy všichni, co jste mi doposavat napsali, tak samozřejmě děkuju. Můžete připsat i teď, že do toho jdete i po tom vysílání, které jste slyšeli. To znamená, že víte, že se jedná o jízdu, víte, že se jedná o 5., 6., 7., 8., 5., to znamená 3 dny dovolené. Samozřejmě pro některé z vás potom, kteří se budete chtít zapojit třeba později, někde po trase přidat, ať se to nakupí, tak samozřejmě i pro vás tady ta akce je a můžete to se vepsat v tom e-mailu. Říct, hele, nemůžu třeba hned 5., ale přijedu tam, připojím se k vám 6., 7., ano. Protože jenom ti, kteří řeknou, já to nemůžu vůbec, jo, nezlobte se,
tak je mi líto, ale minimálně toho 8. už přece můžete. A jde tady i o vás. Mějte se krásně. Já sám odkládám grilovačku, já sám odkládám tady tyhle věci, které jsou. Beru si na to dovolenou a myslím si, že je potřeba se stmelit, spojit a konečně postavit a ukázat těm lidem z těch sak a kváder a tady těchto všech mediálních potvor, že si to nenecháme už sakra líbit. Víte, až potom přijde to, a to si necháme právě na ty noční pokeci u té jízdy. Já věřím, že nás bude dost, já věřím, že vy tady tohle nebudete podceňovat. Takže dámy a pánové, mějte se hezky a děkuji vám za sdílení, děkuji vám za to, že to neberete jenom tak na lehkou váhu, děkuji vám, že si dáte třeba do sledování tento profil, protože na tomhle profile se to potom i bude vysílat všechno, pojede to živě, budeme se bavit o tom tak, aby to samozřejmě bylo kde může. Nicméně, jak to známe, bude se to blokovat, už teď se to blokuje, málo se to dostane, takže si v tom udělejte obrázek sami, jak moc můžete pomoct. A to je právě tím, že když vypnou Facebook, když nám vypnou Instagram, když nám vypnou YouTube, když nám vypnou TikTok, tak dámy a pánové, pořád máme e-mailovou komunikaci. Proto je strašně a nesmírně důležité, abyste byli v kontaktu i tak. Mějte se a dobrou noc, krásný zbytek večera.